Ευχαριστούμε. Říkám, prosím tě, až řeknu, pardon, dobrý večer. Já říkám, až řeknu, tak to rozhodně to opolu. Nebuďte tak samostatní, sakra. Dejte to zpátky. Nebo už to tak nechej, to je jedno, to je jedno. Tak se usměj trošku aspoň. Přátelé, dobrý večer. Ti, které už někdy zub bolel, pochopili mě, zub bolí. Já nejsem komik, kterého bolí zub. Já jsem zub. Bolavý zub, kolem kterého vyrostl komik. Je to teda strašná. Radši se nesmát, ani moc netleskat, protože jak já slyším nějaký zvuk, nebo hluk. No, já si můžu přivodit tu bolest. Pojďte sem. A pořád se usmíváme. Právě proto jsem jim zalepil huby. Ústa. Protože oni říkají amelou, amelou, amelou. Mě to prostě, mě to bolí, prostě mě to bolí. Hloupost mě bolí. Ty se usmívat nikdy nebudeš, nebudeš. Rtěnku, já potřebuji rtěnku. Nazdar, neter. Půjč mi rtěnku, prosím tě, to je moje neter, Katka. Co? Jo, jo, já vím, prostě ne, protože nemám ten nos, já musím mít ten nos, aby byl komický, já musím být komický. Já nejsem jako nějaký prostě někdo. Já musím, protože to 15 a než 10 roků to děláme, tak já musím bavit. I když mě bolí zub, neskulí žlučník, nemluvě o koleni. A nebudu ty nemoci vyjmenovávat. Ty se prostě smát nebudeš. Dobře, když se nesměš, tak se nesměš. Budeš takhle, budeš zamračený. Tak. Baninek, ten se umí smát, co? I když je zalepený, co? No víš, tak se budeš smát. Úsměv. Tak. No. Můžete jít a usmívat se, bavíme lidi, bavíme, no. A to je v tom fyzickém chování, zkuste tak odskotačit, no. Tak si odskotač, aaaah, odskotačte si, no. Skotačíme, jsme veselí, no. Tak, no. U nás po Valašsku jezdil po těch kotárech potulný zubař. On měl takový kolo a před tím kolem bylo takový křeslo. A on jel a řval, zuby spravovat, plombovat. A my jsme každý vyšli na zahradu a tam a měl takovou sestru zdravotní a ona šlapala a poháněla mu tu vrtačku. Není tady nějaký potomek kultivovaný? Anestezolog, já potřebuji, prosím vás, já potřebuji zubaře, vrtačky, zubař. Není tady zub? Vedoucí! Manéž. Toto je ten priestor ohraničený humorom, vysokým aj nízkym a my medzi tým. Páne Bože, konečne sme tu, prazili sme, sme tu. Bulek! Bulek! Neutekaj pred skutočnosťou, Bulek! Tam ešte nejaký chlap, fuj! Stanu Štipka! Cože? No! Že mne posledneš? Stáno Štěpka, no jak si to vím, jak si to zhasnul, tak se mě rozsvítil. No! Stáno Štěpka!
Jana Štěpka a jeho Hranušínské naivné divadlo. Ježišma, představ si, mě přestal bolet ten zub, když vás tady vidím. Prosím tě, vy co tady no, my jsme to prorazili. Kde se tady berete? Prorazili jsme sem, jsme no. Odkaď? Od nás. Jako od vás. Sem. Ano. No tak si podejme ruce. Počkej. Bývalí bratři a sestra, vy jste se prorazili až sem, vy jste vykopali chodbu až sem. No, až sem. Až sem k nám? Totiž do civilizace? To je to dobrý, ale se to netýká, opři se o mě. Když jsme viděli Bolek prvou manéž, tak jsme si hovorili, bože, ty osobnosti, které jsou tam. Aké míčo, tak malé, naivné divadlo, tam, tu, a ty, a oni, bože, moje, reku, prísť tam jeden raz. A ty osobnosti počúvat, to dobré od nich odkúkat, to zlé zavrhnout už v zárodku, případně použít jako tvorba, tak jsme si povedali, počkajme zavolat do druhej, čakali, nič, možná jsem bol na dvore, nevím. A tak, reku, čakať už ďalej nebudeme. Skončilo predstavenie priamo v kostýmoch, ako vidíš, priamo v kostýmoch. Zobrali sme pracovné nástroje, to znamená zbíjačky, krompáče a poď ho a prerazili sme a sme v tretej manéži. Tretej manéži, sem, ja vás tady vítam. Viem, že stano. Ne, to je 15. manéž. Bolek, on tak žart. On povie niečo a nevie čo. No. Tretí. Tretia manéž. Tretí, no? U nás. No? A tady je 15. To je zlý žart toto. To, no to není. To je pravda. To je krutá pravda. Pro vás. Oni tam pod tou zemí kopají. V tom vedru. Teď 5 chlapů na jednu ženskou. Leta, při nás manéží, tam pod zemí, rozumíte, teď tam je vedro, tam je prach, tam jsou mozoly, tam jsou šutry, tam kafe, voda, tam jsou krápníky. A my si tady pěkně na povrchu manéžujeme. Co? No co, nejste rádi? Ne? No co? Jeden, který to odvážně řekne, jsme šťastní, řekněte to všichni, jsme šťastní, no. No, zase, no. Trvalo to. No zase to trvá díl, víš. Já tě tady, opravdu, tam je podzemní chodba. A to od vás sem. A naopak. A od nás a tam. No tak to zase mi nepotřebuje tolik, víš. Od nás tam. Ale čeče, oni to udělají Francouzi taky. Takovou dvojsměrnou pod jest, taky, jak bych to řekl, tunel z Francie pod kanálem La Manche do Anglie a zpátky. Do Anglie vedou 4 proudy a z Anglie vedou 2 proudy. Proč jen 2 proudy nazpět? Oni tam manželky v Anglii hodně zůstávají, protože oni jsou šílené krávy, víš. Nechtěl jsem se nikoho dotknout. Ani vdaných, ani svobodných. Tak to jsem. A co v podzemí? Co tam potkali? Jsou tam nějaký tvorové? Podobní nám, vám, jim? Je tam nějaký Polák třeba? Bulhar? Ten náš kanál, který jsme vykopali, nebo tunel, je troška menší. Je to jednoosobák. Pre jednu osobu, to je len tak. Jednu osobu? Tak to asi je to. Tak jako se rychle jde. Ano. Můžeš taky takhle, no tak ano, no. Může. Asi tak. Zkusme si to. Počkej, teď se potkáme, teď se musíme... Volej. Počkej, já si to zkusím tam s tou vaší. Jedno osoba, no, musíme vyhnout, no tak co, přece tady nebudeme se přijít o sebe. Pojď. Zuzka, pojď, my si to vyzkoušíme. Tak to je ten koridor. Kdyby to bylo naopak, odzadu, kdyby si išli... Proč odzadu, jdeme. Začíná chod, jo. Se musíme nějak vyhnout, já jsem tam zapomněl kapesník. To byla demonstrácia. Bolek, narazili jsme na několik problémů při tom prerážaní.
Jeden bol geologický, rieka Morava, geologický. Ja, potom bol ideologický problém, ten bol mnoho ťažší. Geoideologický? Áno, ten bol mnoho ťažší. Totiž my sme tam dole, ako sme to narazili, sme tam, je tam veľké ložisko, slovom je tam... Co tam je? Je nafta. Tam je nafta! Ucho! Rozkrikne sa to, do rána to niekto ukradne, no. A pod vašim územím, nebo pod našim územím? Aj. My založíme novou republiku, aj. Aj Slovensku, aj Moravsku. Co čeho hovno budem dávať? Tak je to pod nami. My budeme bohatí, my budeme Moravsko-Slovenské Emiráty. Áno. Šejk Kepka. Rozumíš? Švejk Polívka. Ne, taký Švejk Polívka. A teď my zbohatneme, my si můžeme koupit, co chceme. Všichni, rozumíš? V Emirátech jsou všichni bohatí. Já začnu... I uklízečka. Poznáte, v Emirátech uklízečku, ona má... hodinky a zlaté prsteny a je oblečená od Diora. A uklízí. Někdo to dělat musí. Ano. Já začnem fajčit. Dáš normálně si? Jsem spíšný, já začnem fajčit. Dáš. Musím imaginárně, protože nemám tady. Dej si jedno. Zapálím. A co si, co kouříš moje cigarety, jsi bohatý. Vem si svůj doutník. Vypni to. Pozor na ty peršany tady. Dobré malé, já budeme bohatí, budou peršany tady. Všecko bude z ebenového dřeva tady. Celonovinové židle budou. To a pan Koval, ty bude lebedit. Už nebudeme potřebovat, všichni budeme sponzory, rozumíš? Všichni. Máte komputer. Jo. Já si jen taky doutím. A teď, kamaráde. Čověče, včera jsem si koupil rejdachství takové menší. Nejsou lidi, čeď. Není, ty Řekové tak zleně měli, rozumíš. Ten malý, ten pravnuk toho nasice, to je prostě nefachčí. Pojď mým soukromým jetem, Šejku, Štěpko. Pojďme do Francie, do Paříže, ne? Nemám čas. Co dělá? Pojď! Čítám noviny. Slyšel z toho pilota? Burzové zprávy. Slyšel z toho pilota? Bychom si... Co já si mám zavázat? Záchranné pásy, co nebav já? Nebav se s ním. Co já? Či jsi pilot? Tak, shut up. On neví, pro koho bratře, on neví, koho. To je možné. Nebal se s ním. Podívej se, Champs-Élysées, podívej se, tamhle. Vždyť Brigitte Bardot. Bardot, ta se mě stará o psy. Nechaj. Nazar, Brigitte. Nechaj, je to minulost. Alain Delon, Alain Delon. Starý Alain. Nebal se so srednými vrstvami, prosím. Nebo mě. On je zdravý, já mu odpovídám. Nazar, tak nebudu takový povýšený. Pojď, letíme do New Yorku. Michal, Michael, pojď sem, kamaráde, pojď sem, to je můj kamarád, Šejk Štěpka, podej mu ruku, ale on udělá rád výjimku, no podej mu ruku, on zpíval na svatbě dceři, hezky, ty bys viděl, jak on se naučil to, my jsme Valeš jedna rodina, tak běž, Michale, přijď zase, nazdar. Bolek. No. Co to típáš? Musím ti povedať, no. Co to típáš, to drahé Havana? Nič tam nie je. Ja som ťa len chcel troška potešiť. Taká je pravda. Tam dolu je absolútne veľké... Ty si to vymyslel. To som sklamaný, tak... Pre každý prípad. Čo to cigáro si vezmu taky nevím.
Lusi tu svoju staru znamu pjesen voči. Izdeši vrsti do aranko posilo ti. A vlastni dom, a v umne chlieve vlastne vrasa. Akože to je predsa osvečená krása. Lusi tu svoju staru znamu pjesen hudie. Nejako bolo a nejako hádam bude. Pomôž nám, Pán Boh, nám sa totiž príliš nechce. Všade sú nové vráta a my staré telce. Všade sú nové vráta a my staré telce. Ještě jednou představím pana Stana Štěpku, to je můj kamarád, taky ředitel Hradečínského naivného divadla. On skládá písně, texty a také píše hry. A je ředitel toho divadla, už jsem říkal, dvakrát ředitel, nemůžeš říct? To ale dobré mi to robit. Tak pan Rjadič. No, začínal. A tady to je pan Melkovič. Začínal. To víš, to jsou všechny křesla. Pan Melkovič. Autor hudby, skladatel a herec. A to je Soubo, no, Lacko, Zorka, no, tak nebudu všechny představit. Prosíte, vy se známe dlouho vlastně, kolik roků? No. 12, 13, tak. Jo. Jsme hráli ve dvou filmech spolu, jo, ve Štěku a potom, jo, to řekni, co jsi hrál v tom Sedím na konáři. Co jsi hrál v tom Sedím na konáři? Se děti boja doma povedat. No, řekni to lidem. A v škole už ani nehovorím. Řekni to. No, tak. No, ako no, povedať, školy náš otec hrál, tak dobre, no, no hrál, to. Ja neviem, Timura, alebo jeho družinu, ale tak áno toho, Timura, co alebo hral? Kapitána nálepku, alebo daj, ale to, ale nálepku, co hral? Ja som hral Hitlera, no. Hitlera, áno, Hitlera. Hitlera. No a videli to v americko-nemecko-českej produkcii, a bol som obsadený a veľmi dobre to bolo teda zaplatené. Ma obsadili do postavy tejto rovnomenej, nebudem to radšej hovoriť, veľmi nerad. Do Hitlera? A, nebo do jeho bráchy? Tohto, nebo tohto. To ani nevím. No a ja to som, si bohatý, no, a, no veľmi dobre to bolo, lenže stala sa taká vec, že ja som to nemohol zobrať. Nemohol som to zobrať z etických dôvodov, že sa mi to prieči, lebo stále čakám na nejakú ozajstnú, poriadnu, kladnú postavu. A potom to bolo ešte aj z druhého dôvodu a ten bol o mnoho vážnejší ako tento, že... Počkej. Nemohol som to zobrať, lebo počas tých filmovacích dní, keď sme to mali filmovať, sme hrali v Poprade a v Martine, takže... Počkej, v Poprade a v Martine. A čo ste tam hrali? Janušik. To je morálka, to je opravdu ten kaj. Morálka, charakter. To je, ty čeští herci by si měli vzít příklad z tebe. On místo toho, aby hrál, my říkáme hechtáky, oni říkají smějáky, ne? Tam na Slovensku říká směšky. Směšky. On místo toho, aby hrál za dolary v Hollywoodu postavu Hitlera, tak on v Martině hraje Janošíka za slovenské koruny. To je etika. Gratuluju. Bolek, všimol si si, že ako tí diktátori majú niekedy veľmi blízko ku klaunom? Hezky! Na čo sme si vymysleli filmy? Na čo sme si vymysleli kina, aby slabých ubránili silní, aby chvíľu bola možnosť iná, aby sme si porovnali biedy, aby druhý o tom treťom vedel, aby život nebol
tmavo-šedý a rok vždy mal o čosi viac nediel. Na to sme si vymysleli filmy, na to sme si vymysleli kina, aby slabých bránili silných. To mám prosím celé od Čeplina. Ďakujem. To bolo naivné, hranočínske naivné divadlo, divadlo skvelé, divadlo, jedno z malé divadel, kde som byl rád s Boristou, aspoň chvíli. Já teď, když mě nebolí ten zub, tak bych chtěl poděkovat našim sponzorům, to jsem ještě neudělal. Napřed Hamé babice. Také bych chtěl poděkovat Mercedes-Benz Hošek Motor AS. A taky samozřejmě našemu kamarádovi, generálnímu sponzorovi HT Computer, panu Kovalovi. Před mou krásnou povinností přivítat a pozvat sem do manéže mýho kamaráda, výborného kamaráda, bývalou Máničku. Já jsem byl taky Mánička, kdysi. To si ještě pamatuju, kdy nás policajti stříhali. Ne ostříhali, stříhali. Měli jsme dlouhý vlasy a chodili jsme po městě a nás odchytli. Vedli nás k oficíně. A tam jsme museli za vlastní peníze se nechat odstříhat. A ještě tam stav. Co bylo to již? No jistě. Nazdár. A teď tam stál ještě policajt před toho oficiálu, jsme vycházeli a on řekl, ještě ne. Museli zpátky, ještě si připlatit. A oni nás dostříhali. Oni tehdy měli takovou moc. Tehdy. My si s náma tehdy mohli dělat, co chtěli. Tehdy. Vy z nás dělali vlastně skýdy. No to jako teď, rozumíte, kdyby teď policajti chodili s chirurgickýma krochnama a nastřídávali skýnům vlasy. Promiňte, pane Sácmane, vás se to netýká. Dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý večer. A na ty doby, když vzpomínal, když jsme byli ještě Máničky, tam měl právě jeden můj kamarád v Plzni, v 69. roce, když byly ty demonstrace, tak prostě hnali ti policajti ten dav prcha, jeden přes druhýho, a oni tam ty moji kamarádi, ty Máničky prostě tam, a rychle do sklepa, a jeden skočil za uhlí a druhý se schoval takhle za dveře. Za chvilku kroky ti policajti to pročesávali, přišli tam, teď ho vidí. Co tady děláš? On říká, jdu pro uhlí, ne? A oni říkají, proč jsi tak udejchali? Protože bydlím vysoko, ne? On říkaj, ty nemáš žádnou náboru, nemáš žádný kýbl, nemáš žádný prostě na uhlí, nic nemáš, do čeho to budeš brát, to uhlí? On říkaj, tak jsem se rozlít, veď, a dívám se, tam byla taková láhev na okurky. Říkaj, to je ty láhve, ne? Vy nemáte doma kýbl. On je pokažený. A ti policajti mu říkaj. No tak to naber. To už říkal, jsem to nabral, ne? Drží ten okurkovou láhev prostě s těma, co už s tím uhlím. On říká, no tak jdi. On říká, kam? Policaj říká, no domů, ne? Víc říká, že tady bydlíš. No jistě. On říká, tak jdem, ne? Říkám, tak jdem, ne?
No tak, Dana. Teď on říkal, v prvním patře mě to bylo blbý. V druhým patře se říkal, tak říkal se, že byli vysoko. Víc než tři patra tam nebyli. Teď se zastavím před nějakým bytem. No tady bydlím. Oni říkají, no tak zazvoň. No tak jsem zazvonil. Teď tam vyšel takový pán v červených trenýrkách. Říkám, ahoj tati, nesu to uhlí. A on říká, a on mě blbec neznal. No už mě vedli, tak jdeme dolů. Říkám, na tom aspoň vrátím tu láhev s tím uhlím, ne? Tak slyšel toho sklepa a říkám, Víťo, vylez, nemá to cenu, už nás máj. Tak, přátelé, teď je ten čas, nadešel ten krásný okamžik, kdy vám představím toho mýho kamaráda. Otevřete to, pánové. Toho komika, tu bývalou Máničku ostříhanou. On je totiž drahý. Takový komik něco stojí. To já vím osobně, jo. Já bych vám mohl vyprávět, kolik stojím. Kolikrát stojím. No. Tak kdo ho pozná první? Kdo ho pozná první? No tak, odpoledne už lidi řvali. Pepa, ano! Vlastně Máňška. Dobrý večer, dámy a pánové. Zdravím tě, Bolečku. Nazdár. Dobrý večer. Lidi, já jsem se tak těšil do manéže. Tak jsem se těšil. Já už jaký podal ruku a nemám co. No, když podávám ti. Já jsem sem přihnal, jsem sem přijel komplet. Popravdu. Nádherně mě přivítali, dali mi šampaňský a Bolek se mě vyptává. Co budeš večer hrát, co budeš povídat, co budeš vyprávět. A já jsem spustil, vyprávil jsem, co jsem nachystal. On mě pozorně poslouchal, říkal, je to hezký, jak se to zkrátit. Podstatně zkrátí tohle výsledek. Volku, nemohli byste mi půjčit nějaký tělo? Pane, zavřete to, dáme mu tělo, dobře. Nemusí být moje, já beru jakýkoliv. Víte jaký, Joši? Počkej, já mám pro něj překvapení hezky, počkej, jo. Ty ženský nevadí, ale ty chlapi tak konkurenčně cíli. Počkejte, neblážíte? Neskracovat? To přeháníte? Ježíš, ze mě bude Liliput!
Vy si mi děláte plaza! Chlapi, přestaňte! No, to je správný postup, ano. Ano. Ježiš, to jsou krásný haxny. Co je? Zase blbě! Ne, ne, ano, už se to lepší. Už se to lepší. A jo, no. Opona! Volku! Krásný tělo se mi dali, krásný. Nohy, no taky dobrý den. Vy, Volku, my máme stejný trika. No jistě, když jsme reprezentanti. Reprezentant, bratře. Bratře v trisku. Bratře v triku. Bratře v drepu. Bratře ve stoji. Tak a nás měli poslat do Anglie. No. To by jinak dopadlo v finále. Uhrýne, uhrýne. Dívej se. Nemáš mobil, či čo? To se máme věčně nabízet. No jistě. Teď se podívej. Ty se ty rychle nohy rezví. No, ale... Takhle můžu poskakovat dva dny uhrýne. Já jenom to. Protože kdyby nás on pozval, tak samozřejmě, my jsme tvůrčí fotbalisti, my nejsme takový otroci, který pát a hňap, a možná ne, a možná jo, a udělal se do rukou, a prý se to nesmí, a proč. Tvůrčím přístupem, protože kdyby, třeba, kdyby já poradil tomu trenérovi, že třeba nás je 10 v tom hřišti a jeden je v brance, jo, to víme. Ne, proč se tak dívat? Opravdu, jsme druzí v Evropě, ale vy nevíte, kolik je hráčů. A teď normálně udělali jsme takový vál kolem toho balonu, takový vál. 10 hráčů, pevně. A tak a jdeme k branci. Jo, jo. Pořevá hradba. A okopávej si, Francouzi. Kopni si, sasíci. Tahni kriči. Jeneskytále. A co se zastaví před brankou? Jenom ten kruh se takhle otevře. Soupeř tam prostě marně lítá za náma. Ano, potřebuje peníze, dá si gól. A je líp. Jiný rohový kopy bychom dělali. Jiný, ne takhle. Ne z rohu. Z rohu jo. Z rohu jo. Jo. Jeden z nás by kopal rohovej kop. My bychom se nachystali před bránou. Jo, jo, jo. A jak ten míč letí, to se může. To není zakázaný. Jak ten míč poletí, vy se mě čapli za nohy, vyhodili do vzduchu, abych letěl mezi ptactvem. Jen bych vymíral volný roh v bráně, míč letí, paň, a je tam. No právě, když vyhodíš toho brankáře, víš, tam ten Klinsmann, jak se jmenuje, vlastně tam nedoskočí. Jo. A na Němce já mám tajnou zbraň? Co? Faudraj. Faudraj, já mám nohy do X. Mě nasazují jenom za deštivýho počasí. Já běžím. Chápete? To bahno lítá okolo mě. Tím hráčům zaplákám ksichty bahne. Přijdu před bránu, poslední krtina, gól. Uhrýne, uhrýne. Vidíš to, uhrýne, to, rozumíš, a ty vůbec nemusíš se do tvou balónu. No. Trenér řekl jenom, proběň dvořád, proběň se v řadách soupeřů. A už to tam, a už jsou zaplány, už teď zase, než si to vytřou, tak mají gól. Rozumíš? No jo. Ty máš opravdu ty nohy, ale opravdu do X, čoč. Mě to připomíná takový až nebezpečný ten takový jazníček zmije, nebo jedovatý hada, ten jazníček, víš? No. Jedovatý hráč vlastně si. Dva útoční hroty. Jo, jo. Já mám zase nohy tak ty rychlý, rychlý nohy prostě. Já, já. Rozumíš, já se pohybuju tak rychle, že... Najednou prostě ty nohy jsou úplně neviditelný. Já lítám o tom hřišti, jenom trup tam lítá. Tam ty nohy tak pracují takovým fofrem, že... Ten soupeř neví, proč vlastně lítám. On to pozná podle balónu jenom. Trup a pod ním balón, víš? Rozumíš?
že já mám... Víš to, já nemusím nic dělat, já takhle udělám, lidi se smějí. Že já blbec kecám, proč já hraju divadlo? Já přijdu do Paříže. Víš, ale Bolku, jak se krásně ty hráči radou, když dělají gola. Jo. Jo. A nebo, jo, nebo, jsou unavení, třeba dali ten, třeba víš, po těch 50 minutách hry, už je unavený, dá gól, rozumíš? Dá gól. Tak se raduju a tak, jak oni simulujou, víš? A jo, jak krásně lítaj po břiše. Jo. Jak se rozeběhne po tom trávníku, letí po břiše. Ještě si to zkuste krásně. No, to je ono. Skoro, že už nejsi Mánička, víš to, jo. A to se blbě dělá na Vinkovském hřišti. Proč? Byl tam kur předtím. Co tam bylo? Kur. Domácí. Jako kur, jako. taky se sekneš. Časem zabrzděl. No, jako, jo, to jsem chtěl taky. Jak oni předstírají, že jsou zraněni, že něco bolí, rozumíte? On jde prostě na tu bránku, teď dostane, teď padne a leží. Mám rakovinu. To je hodně. To víš, tak dál. Nebo jak staví zeď před trestným kopem. No to má, no jistě. Některý dokonce. Zeď je dobrá, čo? Je, milý. Ale když dají gól, jak se na sebe vrhají. Jo, jak se mají rádi najednou. No. Jak dají gól, jak... Počkej. Já cítím góla v povětří. Ještě, já možná znám ten důvod. To není jako u nás. U herců, zpěváků, básníků, architektů, akademických, inženýrů, podnikatelů, bankéřů. Oni to říkají sportovci, ti fotbalisti, rozumíš? Co já vím. Oni ty, jsou tam třeba 3 měsíce, nebo měsíc. Předtím mají nějaký soustředí měsíc. Oni mezi náma. Oni totiž... Oni mají zakázaný ženský. Ne, nejenom jejich. To by ještě šlo. To by se dalo vydržet, ale vůbec. Rozumíš? Oni vůbec prostě nemůžu. A teď oni prostě po těch 3 měsících, no tak... To víš, že si rádi dají gol, protože oni se chtějí pomazlit. Rozumíš? Oni chtějí, ty tě vlastně, jo. Rozumíš, no. Dáme ještě jednoho. A to neprozradili, no. Rozumíš? Aspoň tak jsem to slyšel. Proto já taky profesionálně hraju fotbal. Čím delší zájezd, tím víc ke konci gólu. No to je logické. A teď oni se tam mazlí, oni se tam skotačí spolu. Ten Kouba tam stojí sám. Blbci. Příště jednoho pustím a budete... Víš, co myslím? No jo, vítám bejt. To by se panově v finále hrála jiná hymna. Jo. Co? Nastoupit, rozumíš, ty celý ten zápas zahrá trošku jinak. Víš? Jak oni jsou dojatý při hymně. To je mnoduč, ale... No jo, no, že oni tam vzpomínají, oni tam... No to už jen. No. Tátovi koupím nový mokasíny. Se mnou vstává
na tréninky. A máma tam mě vždycky dávala větší svačiny, než sousedovi Halberštatovi. Však taky jako skončil on. Co se furt ptáš? Jsme dlouho nevyhráli, já jsem se zase v textu. To nevíde váš domov. Tvůj domov, tvůj domov. Borisu. Já jsem internacionál. Borisu. Asi tě nech toho Bory, ještě připomínej Bory, to je za nás. Polučí. Polučí, polučí, poluce, největší nepřítel fotbalisty. Vyhráli jsme! My jsme druzí, to stačí! To je dobrý! Tak, s tím fotbalem, to jsme byli reprezentanti, jsem se si vzpomněl, když hráli Olšany Habrovany, tehdy Spojené vesnice, hráli proti Vidiči v Šumici, o záchranu. Oni hráli v té poslední skupině a prostě, když by vypadli z té poslední skupiny, protože se na ně drali kluci z Rousinova z ulice Bělkové, tak jedno z těch myslí, když vypadne, tak prostě skončí pro ně soutěž celá. A oni hrají ten rozhodující zápas a tam prostě ten jeden můj kamarád Vlaďa říká, tak teď jsem to dostal na balon, rozumíš, teď jsem normálně letěl a jdu jako první normálně a teď se mě všecky předběhli ty Olša, ty jako ty, vidíš ty Šumičáky, jako teď se předběhli a teď jsem se blížil tomu velkému vápnu a teď říká, kam to šoupnu, jak jsem ztratil to soustředění nebo co, tak jsem normálně zakopil ten balon, švíl jsem sebou. A ty naši dobíjali normálně a tam Tonek do toho mláskl, kamaráde, já jsem akorát vstával, dostal jsem to do temene. Ono se to odrazilo na druhou půlku a oni člověče se to zmocnili soupeř a dali branku. Tak se z hrdiny stal ten... Co je neteř? To je moje neteř. Katka, Katko, tak se představ, vstaň, neboj se. Sedíš v první řadě tady, no proč já tam mám tady vrčenku. Ona miluje Karla Gotta. Já ho mám taky rád, že by ho miloval. Michael Jackson 4. Beatlesáci jsou staří. Gotta, od 3 roku, Gott. Její mamka, maminka taky, Gott. Jediný tata je rozumný trošku. Prosím tě, furt Gott. Řekne tata. Babička už toho má dost. Prosím tě, vy jste úplně stejný. Katka i ta její matka už úplně stejný. Milujete Gotta. Otevře dveře na zahradu. Taky ho mám ráda. Máš tady v rodině herce, komika, proč myslíš, že mě berou do filmu? No, protože jsem hezkej, ne? Myslíš jenom proto, že to napíšu, nebo co? Některý jsem vůbec nenapsal, taky mě vzali. Jsem zajímavý člověk, hezký. A zpívat taky umím.
Jako goťák ne. No tak pojď, pojď, ty už hrál na klavír, pojď. Pojď, sestry, jste Katka, ona studuje jamu. Skladbu, no, vykoň se děky, no. Ona se neumí kladět, no. Učí kladět. Počkej, tak sedni si teď k pianu, počkej. Ty to tady trošku, no. Doprovodíš mě. Že neumím zpívat? Ha. Ovčací čtvrt. Tak víš co? Se posílím tady tím. No jistě. Přece nebudu pít před zpěvem jenom tady nějaký kečupy. Vodka je tam, no. Krvavá mařena. Tak znáš to, třeba to, prší, prší. No, vaši to zpívají, prší, prší. No, tak hej, jak mu zpívá, no. Já se někdo podváde, tichota! A tady, hned tady ukazuje, že umí zpívat, na celé rodině vůbec. Nestačí, že mají doma geny, a oni musí zpěváka ještě. Tak hrej, no. Prší, lenca leje. A já bez naděje. Nikdo vínka neukrojí, nikdo chleba nenaleje. Mal sám. Vela, len tak málo, aby sa jej nič nestalo. Ha, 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 ha. Ty se jenom díváš. To jsi stvrdla, viď? No pojď si sednout malička, pojď. Pojď, Katko. Jamu, skladba, sedi si. Hezky hraješ na klavír, to jsi překvapená, jak strýc zpívá, co? Strýček umí, neteř čumí. Ty ani nevíš. Já Karla Gotta znám, já ho znám osobně, já ho znám leta. Jsem si to nesměl, jsem to měl zakázáno říct. Protože kdybych ho přivedl do rodiny, tak se popraští. Ani nevíš, kolikrát vaši mě přemlouvali, abych ho přivedl. Takže táta se bál, že to praští taky s mámou. Táta pořád říkal, přivedl, až tam bude jenom tchýně. On mi jednou vyprávěl, Karel mě vyprávěl jednou, jak ho vykrali. Možná někteří z vás to četli, v tisku to proběhlo, jak se zachoval jako hrdina opravdu. Zloděj přišel do jeho domu. On říkal, já jsem spal prostě. Spím. A jenom v tom polospánku, v tom spánku prostě, jak se přehrávám, přespívám ty písně. Slyším nějaký divný synkopy. Takovou jiškárnu prostě. Co třeba otevřu jedno oko? To byly kroky. Kroky. Tak já takhle nachmátl vlel. Ona tam nebyla, teď ona tam ani neměla být, že? Říkám, to není možný. A nahoře taky kroky. Nahoře v poschodí taky kroky. Člověče, otevřu druhý oko a radši se nedívá. Ta druhá tam taky. Říkám, oni tady nemůžou být, jsem zítra chtěl snídat sám. Člověče,
se člověče probudím, pochopil jsem zloděj. Zloděj dva. Jeden byl dole, druhý byl nahoře. No tak co teď prostě? Jsem vstal, vzal jsem si ten saténový župan. Jestli ho znáš? No, já, promiň, jistě, kde bys ho znal, tak... Utáhl jsem si, prostě říkám si, jak se podívám dolů, ten druhý byl tam na chodbě, tak jsem prošel tou stříbrnou koupelnou. Potom přes zlatou koupelnu jsem se dostal ke vchodu pro služebnictvo. A jsem 7 minut asi běžel dolů, že jo? Jsem přišel do haly, otevřu dveře a on tam stál, zrovna člověče u skříně, kde mám revolver. Že nahoře jsem neměl revolver, já jsem měl dole. On tam stál u té skříně, tak já jsem potichu, tam mám totiž takovou zbraň, takovou repliku, takovou imitaci starý zbraně, rozumíš? Já nestřílí samozřejmě. Na stěně. Tak jsem ji potichu strhl. Utáhl jsem si ten župan, ještě jednou. Fakt ho neznáš, ten župan? Já vůbec, jak bys taky mohl. Teď jsem se pížil k tomu zloději prostě, krok za krokem s tou falešnou zbraní, která nestřílí. Teď jsem mu přiložil tak 5 centimetrů za to temeno, jo. A teď jsem na něj zařval. Co tady děláš? On se obrátil, jak viděl ty dvě hlavně, rozumíš, tak on nevěděl, že ty fale, tak prchl. Tak jsem nachmátu pistoli, tam jsem našel pistoli v koši, prostě vystřelil jsem poplašnou ránu a oba prchl. Já jdu do toho v obyváku a tam oni tam měli takovým vaku, takovým hromadě prostě ty nakradené věci, nic prostě neukradli. Představ si, říká, představ si, člověče, já tam mám ty starý holandský mistry. Staroitalský mistr. Taky jsem tam měl obraz, který jsem namaloval já. Takový mystický obraz, rozumíš? Se dívka drží takhle za ruku s chlapcem. Teď se neví, mají spolu něco? Nemají spolu něco? Proč spolu nic nemají? Jestli se pustěj, rozumíš? Takový mystický obraz. A oni, člověče, ti zloději, si vybrali jenom tenhle, ten můj. Všechny ty Holanděny, ty Italy tam nechali. Říkám, člověče, to byl polichoce. Mají vkus? Prosím vás, já o tom Karlu Gottovi nemluvím jenom tak zdarma. Teda zdarma. Tedy zbůh darma. On totiž čeká tady. Přijal naše pozvání a já jsem rád, že ho mohu přivítat. Maestro Karel Gott! Velkou blahopřeju, to zpívání už tě jde skvěle. Je vidět, že jsi na hodinách zpěvu dával pozor. Ach, spíš na hodinách playbacku. No jo, jenomže ty si ty lekce komplikuješ, víš, to je na playback jiných zpěváků a to je právě to těžký. Já vím, že to je těžký trefit se prostě do huby jiného zpěváka. Tu příhodu, to si pamatuješ skvěle, já sám si to tak nepamatuju. Já to tam trošku přidal ten saténový župan. Já vím, že chodíš normálně, prostě županu.
ta zlatá komna jenom jedna zlatá, žádná stříbrná už není. Trošku jsem... Já teď už mezi tím, co ty chodíš na hodiny zpěvu, tak já chodím na hodiny domobrany. Víš? Teď už jsem připravený trochu jinak. Můžeme se je vyzkoušet? No klidně. Já jsem rád, že z minule se zachoval hrdině a teď říkáš, že jsi připraven ještě lépe. No hrdině, dobře. No to by si byl taky hrdina, když jde o krk. Dobře, tak tady... Cože? No když jde o krk, to bys byl taky hned hrdina. No tak to víš, kdybych v něm měl zlato. Tak počkej. Spadlo tady, ale to je ta kropička. To je takový klenot, taková, to je replička taková jenom. Takhle ty jsi, no tak ty jsi bez zbraně. Já jsem tady zloděj, rozumíš, já jsem, mám baseballovou pálku, rozumíš? Já jsem tu obyváku, asi jsem si nepřišel zahrát baseball. No potom je. Co bys dělal? Pane zloději, prosím vás, dovolíte mě vytáhnout si teploměr, já mám totiž horečku. No samozřejmě. Hopla. No, vidíš, no. Vy máte 8.30. Osma třicítku, ano. Dobře, tak teď mám baseballovou hůl a mám tady tuhle zbraň. Ne, blbý, horší by bylo, kdybych přišel tadyhle ty vody, o ty dvě stříkačky. Víš, jak jsou ti zloději rafinovaní. Můžu si, prosím vás, pane Gordon, jste hodný člověk, můžu si odložit tady baseballovou pálku a vzít si tady tyhle. A pálka je moje. No tak mám dvě zbraně, no. A já si jdu pěkně. Krást. Já si jdu pěkně. Přivlastňovat na hotovo. No jo, tak. To už teď mě zbývají jenom oči pro pláč. Kde máte ty veče? Dovolíte, pane zloději, abych si vzal kapesník, abych zatlačil slzu. No to si plačte, prosím vás, já si tady kradu. Jo, co pak to tady máme za krasavce? No, on to měl v kapesníku! Krásně zpracovaný želízko. Prosím tě, já si připadám, jako kdybych vykradl zbrojovku tady. Spíš vypadáš jako Arafat před Nobelovou cenou míru. Já to vyřeším jinak. Pracky za hlavu. No jo, tak teď už mě nezbývá opravdu nic jinýho. Pracky za... A co pak se nám to tady leskne? To je hezky. No to má zok, aby ses nepořezal, že to beru taky. Já tě odprásku normálně, odprásku. Tak dobře, když už ta moje mrtvola má být obutá, tak mě aspoň dovolte si pořádně utáhnout tkaničky. Můžu, dovolíte mě ještě poslední přání. No ale víc jsme přece... Se známe, ale tady jsme spolu začínali. Teď já jsem u vás kradl, ještě když jste nic neměl. Jo, tak dovolíte. Tady máme nějaký ještě rodinný šperk malej, no. No dobře, tak ti ukradnou tady tohle. Přece, rozumíš, nemůžeš mít větší někde zbraň, takže nemáš nic. Tak teď už opravdu nemám nic, tak poslední, opravdu poslední přání. Já se rozloučím s kamarádama. Ale pak tě odprásku. S Bohem, Arnolde. To je likvidátor. No počkej, co tady dělá Arnold? Arnold tady není, prosím, ty jsi tady sám. Arnolde, prosím tě, jdi nám udělat kafe, nepleť se do toho. Já chci vidět, jak bys se zachoval, kdyby jsi neměl nic. Žádnou zbraně, co bys udělal? Já stojím před tebou tady, co bys udělal? Volku, asi bych ti rozkopal tu tvou tlamu. Tak, přátelé. Yeah. Já bych to řekl jinak, já bych řekl, i toto je Karel Gott. Člověče, dívejte se, kolik toho tady je, krásný zbraně. Ha? Karle, prosím tě. Když jsme tady se tak sešli v manéži. No, měl jsem vždycky takový sen, viď, Katko? Neteř má tě moc ráda. Ne, že by tě zbožňovala, ale... Na facku to je. No, takový sen, normálně sen nás všech, vlastně zpěváků. Zaspívat si s tím, kolikrát jsi byl Zlatým Slavíkem? 22krát, ne? 22krát. Téměř celý život. No vážně, no tak to je. Nemohl bych si s tebou zaspívat nějakou tvoji píseň, prostě já vím, je to ode mě drzost. Není to ode mě drzost? No je, ale Bohu,
Známe se tak dlouho, seš kamarád, pojďme to zkusit. Opravdu. A o čem myslíš, že by to mělo být? No tak něco o ženský, nebo pro ženské, nebo proti ženský. Proti ženský. No, tak já jsem, Volku, vždycky zpíval písně o ženách, většinou o lásce. Víš, já jsem žádný bojový písně nikdy nespíval. Nejsou bojový písně o ženách? O, jedna, dám dělovou ránu a rozbiju bránu a můj bude váš dům. Jedna by se tam našla. Já znám jednu bojovou písně o ženách. Bojová písně o ženách je. Tak to vidíš, Máňo, přece jsme tě líst, je tohle sná holka. Jo, já si partu stále se slíži, ty dostaneš kůku do čela. Máňo. Ne, to se mě líbí, ne? Ale něco nějakého romantického, že já totiž o ženách, já vím, že jsi ten bel canto, ten tenor, ten romantický prostě. Hrezi, že stejně ti, ne, že bych nějak ti záviděl, že... Ale stejně si říkám, sakra, je to závidění hodné, že ty jsi měl tolik všelijakých ženských, všech tvarů, všech ras, všech barev, všech věků. Rozumíš? A se žádnou jsi se sakra hrgat nebo ženil. Volku, víš, já jsem ti zase záviděl těch několik šťastných manželství. Je to funkční? Já vždycky říkám, rozveď se, dokud máš s kým. To víš, je to, že každý vlastně chce to, co nemá. Jak říká klasik, manželství je jako pevnost. Pevnost, ve které ti, kteří jsou vevnitř, touží ven, a ti, co jsou venku, touží dovnitř. To je moudrý. No a je to tak moudrý, že to tady nikdo nepochopil. A ty bys si chtěl ven? Ne. A ty bys chtěl dovnitř? Ne. A můžeme si zaspět. A adekvátní sako. Oči barvy holubí, řasy černý. Vás nechal já s chutí lhát, ten, kdo se pochlubí, že mu jsou ženy věrný. Slova chuti medový, srdce jásá, jo, znal je též jiný pán, a přesto, že to vím, musím říct, je to krása, být obelhán. Já a dávám si inzerát, že koupím skříň na pohádky a dál je sám budu psát ústa barvy třešňový v době zrání. Vás nechal já přísahat, tam v lese polový, jo, tam za svítání. A nechám příště rád oči barvy holubí, řasy černý. Vás nechal já skutí lhát, ten, kdo se pochlubí, že mu jsou ženy věrný, nemůže je znát. Ten nemůže je znát.
My jsme vám chtěli celou manéž něco říct. Opravdu. To mě řekne po manéž. Ne, tak šéfe. Ale tak šéfe. My jsme vám fakt chtěli něco říct. Bože, vy řeknete zase něco, že to něco pokazíte. Ne, tak šéfe. Šéfe. Já to radši sednu. Šéfe, můžeme? No. Šéfe, vy tak nádherně zpíváte. Šéfe. Ale radši bavte. No, prosím tě, jak to tady máš zařízený? A tak to jsou já mám kamene. Kolem sebe lidi, kteří mě jenom chválí. No víš. Já zaměstnávám kritiky. Já si beru mikrofon, proto Karel Boliáš, se blíží konec manéž. 15. manéž je jubilejní. Jsem rád, že jsi tady, že jsi tady byl a že tady budeš, protože tě chci požádat, Karle, jestli by si zase na prostě, ne na oplátku, ale pro změnu. Mojí píseň, Šeškové počmáraní, nezaspíval ty se mnou. A nebude to moc drzý? No bude! Koukněte na toho fintila, pod krkem žlutého motýla, zelený klobouček do týla, koupne si na bílou pleš. I když ten tralák padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami, hlavně, že vyhrávám barvami, zase jsem šťastný jak leš. Co po mně chceš, pravdu či lež, zkus ty dvě rozeznat a pak se směj. Barevný svět, dáme mi hrbet, přesto chci být šašek počmáranej. Ucho mu hryžou jak oplatku, s rozběhem kopou ho do zadku. Tvrděj, že všechno je v pořádku, když mu daj mizernej plat. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím, všechno tak černě zas nevidím, ještě se dovedem smát. Ne, že se snad není tvá, úzkost má tlapy jak Cassius Clay. Ten věčný strach na miskách vah, převážit se šašek počmáranej. Kam pak jsem ve věku rozumu, strkat prý své nosy na gumu, určitě od rumu z Konzumu, tak strašně červené jsou. Ptám se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude, co bude, až tady nebude, dojemně pitomášou. Bláhovášou, šašku vedou, šašku vedou, naději vytřískat dní. Hledáme brod, uprostřed vod, uprostřed vod, milí šaškové počmáraní. Ptám se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude, co bude, až tady nebude, dojemně pitomášou. Oh.